Dámy a páni, v tejto chvíli už došlo na to, čo bolo avizované. Myslím, že všetci, čo sme sa tu zišli, sme radi, že kultúra začína znovu žiť. To začína žiť naozaj výnimočnou výstavou. Teda, to je aj zložité vysvetliť. Je to výstava takej umeleckej skupiny, veľmi súdržnej, sedemčlennej, ktorá vo svojom manifeste uvádza, že ďalších členov nepríjima. Ja nebudem prezrádzať úplne všetko, lebo od toho tu máme zasvetenejších, ale túto skupinu tu veľmi reprezentatívne zastupuje pán Norbert Tappert. Veľký potlesk. Norbert Tappert. Poďte kúžiť na pódium a s ním prichádza tá krajšia časť tej dvojice, čo prichádza, a nevíme teda zvlášť vyniká, keď sa na to pozrieme ako na vzorok na celú trojicu. Tak to je kurátorka tejto výstavy, doktorka Renata Mužíková, PhD. Dámy a pánové, já bych vás moc ráda co nejsrdečněji přivítala v těchto krásných prostorách. Vám ještě moc děkuji, takže děkuji panu řediteli Skalskému, řediteli Slovenského domu, že konečně se mohla uskutečnit tahleta dlouho očekávaná výstava, protože my jsme se tu měli sejít už loni na podzim, ale počkali jsme si a dneska tu tedy máme výstavu. No a teď jak to říct? Teď nastává ta nejsložitější část, protože já když řeknu výstavu Norberta Tapperta, tak je to v tu chvilku sice všechno, ale zároveň je to strašně málo. Protože vlastně v tuto chvíli představuji jenom jednoho autora, který tady stojí vedle mě. A vy tady vidíte výstavu skupinovou. Vy tady vidíte výstavu sedmi autorů. A jak to vlastně celé začalo? No, je to asi dva roky, co mi Noro poslal takový výběr fotografií autorů, zajímavých autorů, a mě to hodně oslovilo. A já říkám, jsou moc hezký věci, ale co je to za lidi? Tak můžeš mě s nima nějak seznámit, můžu se o nich něco víc dozvědět. A tak, jak jsme si postupně povídali, tak z Nora vylezla taková informace, když to všechno jsem já, jsme se dostali takhle do Norovy hlavy a zjistili jsme, že Noro vlastně existuje sedmkrát a vytvořil si vlastně svoji skupinu autorů, kteří, a to je na tom to nejkrásnější, protože teď, když jsme si povídali, tak jsme vlastně dospěli k závěru, že oni spolu nesoupeří, ale oni spolu spolupracují a vzájemně se inspirují. Takže když třeba uvidíte jednu z fotografií, na které je jeden z výjevů, který vlastně jeden z autorů použil, tak je možné, že ho uvidíte ještě potom několikrát, protože se jim inspiroval další z autorů, které má Noro ve své, dalo by se říct, stáji. Ano, já do toho vložím len takovou drobnou zátvorku, že to východné Slovensko je nejlepší. Lebo môžete vidieť niekoľkými spôsobmi spracovaného inú bytosť, ktorá je trojediná, a oproti tomu Norbert Tappert je sedmojediný. To je výrazne viac. To som len chcel poukázať, že sme lepší. Nás třeba u některých těch děl napadne, jak je tohleto zpracovaný, jak je tohleto vyfocený. A ty máš, já bych ti už strašně ráda dala slovo, nebo ráda bych tě zapojila i do toho povídání. A ty máš i některé techniky, které jsou třeba tvoje. Tam je vlastně vidět taková čtveřice obrazů, které jsou vlastně vytvořeny speciální tvojí technikou. To je moje autorská technika, kterou jsem nazval hermetypie. A je to vlastně princip černobělé fotografie, která je robená na farebnou koláž, koláž z farebného papíra. Pak je tam ještě technika taky autorská skenotypie, což je zase fotěné na velký, teda jako starý drevený foťák, kde vlastně to funguje formou skenování matnice. Takže ano, rád experimentujeme. Mě vlastně v té tvé sérii, nebo v té sérii těch sedmi autorů, zaujala jedna taková v podstatě historka, že si představte, že vy někde před nějakými třeba 20 lety vyhodíte někde starý diáky, pak to najde takovýhle člověk a vy potom přijdete na výstavu a vy se tam uvidíte třeba v plavkách z dovolených z Jugoslávie. A tohle to je možný. Alebo bez plavek. Jak jsi přišel na tohleto? No tak s tím přišel Egon, který se jmenuje fan fotografii. Celý jménem, aby si... Egon Antonio Balevas, jmenuje se fan fotografii, vyhledává staré diáky, negativy a pak jich hrozně prefocuje a
upravuje a degraduje. No, řekni mi, jak vypadá třeba taková jako spolupráce mezi těma všema autorama. To je, když vy se třeba sejdete. No, to je trochu problém, vždycky dorazí iba jeden. A já jsem si doteraz myslel, že jsme tu deviatí a ještě jsem malá radost, jaké máme velké pódium. Prezentace Norberta Taperta nekončí ve Slovenském domě, protože ty jsi si přichystal ještě takové audiovizuální překvapení v průběhu dvou dnů, že jo? A co to bude? Budou to krátké filmy, pak tvůj autorský film, tak když tak... 3.6. vás pozývám na projekci mojich krátkých filmov a videoklipov a 9.6. na projekci mojho, no, dalo by se povedať, celovečerného filmu autorského. A tady se chystá kapela, kterou ty jsi si pozval a s kterou ty spolupracuješ a ty jsi s nimi vlastně vytvořil i jejich dva videoklipy. Ano, je to prešovsko-pražská skupina Pekelné koně, pre ktoré som natočil dva videoklipy a minimálne ďalšie dva ešte pripravujeme. Dámy a pánové, vám děkujeme za návštěvu a tímto uvažujeme výstavu Artbrut fotografy Norberta Taperta za zahájenou. Děkujeme, krásný večer. Ďakujem. Nikam neodchádzajte, bavte sa. Ďakujem. Reni Mužíková, Norbert Taperta.